Evu. Chvíle než vynulem časomíru. Ještě. Tak jo, Daně končila na konec strašně rychle. Tak a můžeme běžet. Máš tam ten řízek, Po Evě Komínkový se Zajerou se připraví Košek, Miková, Nováková, Píštělová, Podmolá, Poláčková, Růžičková, Šetner, Šíčník. Ty jsi koza! Chybka. Super, dobře. Stáhnu. Sem. Hop. Tunel. Zajdi. Hop. Zajdi, hop. Cross, right. Tunel. Tak Zajera je v cíli,